Často se setkávám s oběťmi, které jsou přesvědčené, že v jejich případě nešlo o sexuální zneužití či znásilnění, protože ve chvíli, kdy se jich útočník dotkl, tak stuhli a nic nedělali. Důvod, proč si to myslí, je celkem jednoduchý. Mají představu o tom, jak by měli reagovat v případě, když jim někdo ubližuje. Měli by křičet, měli by se fyzicky bránit, nebo alespoň odejít, nebo utéct. Jenže to, jak zareagujeme na ohrožení, nerozhoduje ta část našeho mozku, která je zodpovědná za naše přemýšlení a volní rozhodnutí. Náš neokortex. Naše reakce na ohrožení jsou totiž řízeny instinkty, které sídlí ve vývojově starších částech našeho mozku a které máme společné s ostatními savci. Limbický systém a mozkový kmen v ohrožujících situacích převezmou velení a nahradí naše vědomé uvažování. Tyto instinkty jsou nastaveny tak, aby zaručily přežití našeho organismu. Mozek ve zlomku sekundy vyhodnotí, která strategie přežití je reálná. Pokud je reálné zachránit se útěkem a po případě schováním se, pak se v našem organismu vše zmobilizuje, abychom to dokázali a pokusili se o to. Pokud máme šanci nad útočníkem zvítězit fyzickou nebo verbální agresí, pak se náš organismus mobilizuje k boji. Dotyčná osoba je pak někdy překvapena vlastní reakcí, protože kdyby měla čas přemýšlet, agresi by si možná nezvolila. Pokud se není možné zachránit tak, že utečeme z místa, nebo že budeme zápasit s tím, kdo na nás zaútočil, pak náš mozek aktivuje další mechanismy, které mají umožnit přežití. Popisují se jako zamrznutí. Celý náš organismus je v tom stavu dočasně paralyzovaný, neschopný se hýbat nebo hovořit. Oběti mohou zažívat to, co odborně nazýváme disociací. To je stav, kdy se mozek chrání před ohromujícím podnětem tím, že oddělí některé stránky zážitku od vědomí a přepne organismus na autopilota. Můžeme reagovat tak, že se podřídíme tomu, kdo překročí naše hranice, nebo můžeme reagovat zpomaleně, otupěle. Oběť může být překvapena, proč poslouchala a vycházela vstříc požadavkům útočníka. Některé oběti svůj zážitek popisují, jako by byly ve snu, zpomaleném filmu, jako by se na vše dívali z dálky. Někdy může dojít ke zhroucení a ztrátě vědomí. Pokud je možnost útěku nebo získat nějakou převahu nad útočníkem nedohlednu, pak organismus instinktivně sáhne po strategii, při které se snaží uchlácholit útočníka, podřídit se mu. Tato strategie má vést k tomu, aby se snížila agresivita na straně útočníka a zvýšila se šance na přežití. Všechno jsou to instinktivní strategie přežití, které nejsou pod vědomou kontrolou a neříkají nám nic o charakteru nebo morálních vlastnostech osoby. Nic z těchto reakcí, zamrznutí, kolaps nebo podřízení se útočníkovi nejsou projevy souhlasu s tím, co dělá útočník. Ukazují na to, že v očích oběti měl útočník značnou fyzickou, psychologickou nebo sociální převahu a postavit se mu na odpor by bylo pro oběť ještě větším ohrožením. Tedy ještě znovu. Zamrznutí, podřízení se a vyhovění útočníkovi neznamená, že jste to chtěla. Byl to způsob obrany před útokem, bylo to vyjádření vašeho nesouhlasu s tím, co se děje, a to jednou z možných forem, které nabízejí naše instinkty. Útok, útěk nebo zamrznutí.